Jirka mi přijde jako slušňák. Ty taky řeveš sprostě. Slušňák, to je spíš jenom o tom, že ty emoce i tu logiku nebo to myšlení, to vyjadřování. To dokážeš kontrolovat. Tak je, ne, dokážu, tak někdy to je těžší, ale je potřeba to držet. Je potřeba přesně tím ledovým klidem to prostě rozetnout. No. Protože čím víc se dostáváš do těch emocí, anebo těch nápadů a necháš se strhnout něčím, tak tě to prostě může setnout. Ty emoce a ta logika prostě, co se týče toho MMA, musí se tam doplňovat. Aha. Jo, když jedna, druhá a zároveň to furt pozorovat, protože jakmile se necháš strhnout jednou tou stranou, ten soupeř už uvidí, jak seš, nebo v tom boji je to tak, že jakmile vidíš toho soupeře, vnímáš ho celou dobu a jakmile se ten člověk nechá strhnout jednou tou vlnou, dá se to strašně rychle rozpoznat a prostě na to nasadíš kontra. Jo, a tam je to rychlý. Jo. Teď rozpoznal, jsem se rozvážil, jsem se rozpoznal, že jsi nervózní, ale tak to využíš. A všímám si, že občas máš tu ruku takhle v pěst a vedle tebe švanci. Ale nemáš to tak, že třeba náhodou někdo tebe vedle tebe zpráče trošku. Ale to je dobrý, jak on to umí a to jsi, ale někde... Děj se, musíme k tomu tělu, my zápasníci, přistupovat jako k nějaký zbraní, kterou ty vybrušuješ pro nějaký moment. Moment, velký gala večer, velký zářný moment, prostě musíš zazářit, teď nemůžeš si dovolit prostě tam chvíli agrese, chvíli jásání, chvíli cokoliv, pak se nechat rozhodit nějakýma řečma nebo něco. Ne, laser focus na daný výkon a to musí být pod kontrolou. Kontrola, bdělost. A to se mi líbí. Proto je to prostě, no, tak je to individuální, že kdybych tam měl tým, mám tam tým, o který se můžu opřít, ale i tak, jenom prostě pár rad, jasně, chápu to. A já prostě to musím celý zmanifestovat. Ne, že se nechám strhnout někým nebo nějakýma emocema, nebo se na tu vlnu těch emocí chytnu a víš, Máro? Už začnu volat pizzu. Jo. To je dobrý. No, tak musíme na ski. Hezky to řekl. To my právě neumíme. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.